I love color design. I can't tell you what it means to me to be back here. This is my older, smaller mustache. At the beginning, he's got a big monster curly one, so you're sort of seeing the better side of it. We never know as viewers if it's a fiction or if it's kind of like a documentary or what is it? It's half documentary and half fiction, and at the same time, as we are actresses in real life and in the fiction, I think that we can play between fictions. Iran, was it you? No, actually, it's me, but it's not me. My každý rok děláme kalendář a měli jsme takový nápad, že by se ty hvězdy, které tady na tom festivalu jsou, vyfotily s pacientem. Potři si vzali do ruky tu knížku. Ten důvod je samozřejmě, že už ji odmítáme pustit. To je prostě knížka, kterou my nehodláme pustit a vrátit zpět. Film do Karlových Varů přiváží režisér snímku Behrúz Karamizáde. Společně s ním vystupují herečka Sadaf Asghari a herec Hamid Reza Abbasi, producentka Uši Felges, producentka Eva Keme a producent Ansgar Frerich. Ahoj, everybody. I'm very, very happy and very proud and very thankful to the Karlovy Vary Film Festival that we are allowed to show our film here with you and enjoy the screening. Thank you very, very much. Dámy a pánové, producent master film Tomáš Michálek, producent Pančart film Ivan Ostrochovský, režisér filmu Citlivý člověk Tomáš Klein a herečka Taťána Dyková-Vilhelmová. Pěkný večer. Herec David Prachař a herec Jaroslav Cůhra. Kameraman Dušan Husár. Autor literární předlohy Jáchym Topol. Herečka Alexandra Borbély. Herec Jiří Lábus. A herec Vladimír Javorský. My jsme chtěli, aby to byla taková smrtící jízda za láskou, ten film. Já mám pocit, že se to povedlo do nějaké míry určitě, tak to posuďte i vy a přeju příjemný zážitek.